Krásné ráno, já vás vítám u dnešního vlogu a dneska jsme na letišti, co znamená jenom jednu věc, že někam letíme a letíme do LA. To je to, co jsem vám včera neřekla, kvůli vám jsem si vzala počítač, abych mohla stříhat všechno. No a my tam jedeme, aby jsme viděli stars, ty hvězdy na tom, na té ulici, observatoř, Universal Studio a tak. Takže proto my letíme a je to jenom na víkend, tak vy poletíte s náma. Tak já teď volám spolu, já jsem na letišti, takže ji neuslyšíte, protože já ji mám ve sluchátkách. Ale tady vás určitě zdraví. No, takže teď volám ještě na Skype spolu a potom už budeme v letadle. Tak my jsme v taxíku a já jsem zapomněla natáčet v letadle, nevím, co bych tam točila, ale já jsem spala. A takže takhle to tady vypadá, když vy ještě asi nic moc jako neuvidíte, teprve vyjíždíme z letadla, z letiště, ale jsou tady palmy, au a tak dále. A tady strašný teplo, oproti San Francisku je tady docela teplo. 25 stínů tady. Táta zase nový trikot. Co na to jak netváříš teď? Tak my jsme právě vystoupili už z taxíku a teď vlastně jdeme na takovou tu promenádu, jak jsou ty hvězdy a já vám to ukážu, jak to teda vypadá. Tak my jsme teď dorazili na hotel a uděláme vám naše first impression, protože my jsme neviděli ten hotel nic. Yeah. No tak to je to fakt pěkný. Tak čo, děkujem. Tady můžete vidět výhled. Vlastně tady pod náma hned je ten chodník, ale... To není. No není, ale... On je na druhé straně marketu. Aha, tak. A tady máte půl, vidíte? Už se tam někdo sluní. Táta nemá plavky, tady takhle máme postel pro dva a potom ještě tady máme takhle. To je pro sedm, prostě máme to pro sedm. A potom máme ještě tady, a co je tohle? Šatna, no tak to třeba my fakt hodně potřebujeme, když tady nemáme nic, žádný oblečení. Počkat, ta šatna svítí? Ne, tak nic. Takže tady my budeme přebývat, to se asi nějak zvládne, bych řekla. A ještě vám ukážu koupelnu. A můj outfit, kdyby vás to zajímalo. Máme tady i pračku a sušičku. Když nemáme žádný oblečení, tak to je super. A mně se líbí tenhle postel, takže já budu spát tady. Yeah. No ale za chvíli zase půjdeme ven určitě. Tak právě jsme v takovém turbasu a čekáme a pojedeme vlastně na takovou okružní jízdu po celém Hollywoodu a tak. A vlastně nám tam budou ukazovat, kde prostě jako nějaká slavná osobnost bydlí. Moc na tohleto jako nejsme oba, ale tak když už jsme tady. Tak to využijeme. Tak to využijeme, tak jedem. Thank you.
Takže teď jdeme jen tak prostě se podívat na nějaký oblečení. Aha. Tak my jsme právě dojedli, bylo to zajímavý. Já jsem to neměla upřímně moc dobrý, ale tak to měl dobrý, i když to bylo masový, ale já jsem to ochutnala a to maso jsem nejedla. No a teď jsem si uvědomila, že nemám vlastně tričko na spaní a vlastně ani tričko na zítra, ale budu prostě za prasáka a to ale není zase tak prasácký mít jedno tričko dva dny jako. To vůbec není prasácký, to je normální. Je to normální, ale já tohle vůbec nikdy nedělám, ale tak zítra budu mít to samý. No a jdeme teda ještě koupit takový prostě obří tričko, třeba jako Kalifornia nebo něco takového. Protože fakt jako potřebuji v něčem spát a jako ještě abych spala v tomhle, tak to asi ne. Takže to jdeme najít a koupit. Máme všechno. Máme trička, všechno. A už jsme jenom v tom. Nemáme plavky. Nemáme jarové plavky. No, takže to je docela blbý tady v LA. No, ale já už se s vámi rozloučím, protože já už jdu se stříhat tenhle vlog, jdu si umýt vlasy a všechny takovéhle věci. A vy se mějte krásně, budu se na vás zase těšit zítra a užijte si den. Ahoj!